A co? Pepino smrdí! Tak já si to s tebou dovědět. Nechoď! Jako všichni si jako ostatní zápasy blbá. Cože? Kolik se těláš? Po víkendu se hrajou třeba 4 zápasy v jeden den. No. V jeden čas. No. Nenápadně prošel. Tak dále, dále. Beris, Beris. Oni dostali víc než my. Jo, hej, jsme daleko, to je pomalý. Dále, dále, dále. Vezda, vezda. Lukáš Votruba! Lukáš Votruba! Ne, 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 dobrá. Hej. Turva. Hej, Kaja, Kaja. Zaru, zaru. Ty kokos. Bravo. Ty vole. Druhá. No, to nejde. Druhá. No, a co? A co? Já si nedal gola, ty vole, poprý život je, ty vole. Vypadí, no.